Proč ty myslíš tohleto no, modrý? Já jsem koukal dolů. Sorry, sorry, já jsem koukal dolů. To nechápal, že čo, o co ti jde. Každý koukal úplně, co někam jinam nevadí. Každý nás... Oh, preč! Ne! Čusy, já jsem další videjka a dneska tady máme další videjko z našich lovců démonů, tady spočet se Simonem. Zdravím. A dneska to bude docela takový napínavý, protože dneska se vydáme do Netheru, protože potřebujeme nějaký věci, aby jsme si samozřejmě mohli dál vytvářet naše airshipy, které chceme hrozně dělat, naše vzducholodě. A započneme to asi dneska tím, že bychom si teda měli asi vytvořit airship workbench, taková věcička, kterou potřebujete k tomu, abyste vůbec mohli ty airshipy vůbec nějak jako tvořit. Takže Simon tady na to nějak koukal. Hej, pozeral, ale musím najprv pozrieť, kde máme veci, pretože to, čo sme si doteraz triedili, tak už neexistuje, tu už neexistuje systém. To je pravda, že proste tady máme úplne totálne celá veľký bordel, abych sa priznal. Dobre, vidím prvú vec, vidím druhú vec. Je to trošku naprd, ako tady tohleto, že ako je to fakt ako... No, máme to tady fakt ako naprd. Ale slúbujem, že Vendali sa na to jednoho dňa pozrie a celé to tu pretriedi. No tak som rád, že si to myslíš, ale nejak v pohode. Dúfal som v to, že teraz na to prikývne, že pohodičke. Ja som si teďko všimnul, že ja tady momentálne mám ešte ako takovýhle strom nad sebou, takže ja ho možná asi tam ešte skácim, než to teda Simon udelá. Protože mi to tady celkem akože deprimuje, když to tady momentálne nade mnou je, hej. Ja tady mám strom a to tady deprimuje? No, protože... Ja mám oveľa väčšie pro... Aha, tento strom, no jasne, tak to aj mňa deprimoval. No. Pozri, máme airships a ešte to tebe... Máš už workbench? Vidím, jak to vyzerá. Už to spadlo. Nice. Pozri, jak to vyzerá v tej ruke. Oh, aha, okej. Okay. A, quest complete. Počkaj, poď sa rýchlo vyspať, rýchlo sa poď vyspať. Okej, okay, počkej, back, rýchle, bež, dobrý. Tak, otevřít, vyspat se, šup. Jo, but it's too far away, já jsem si říkal, sakra, co se sakra děje. No, nicméně lidi, chtěli bychom vám říct na začátek ještě, že máme takový problém. My jsme jaksi už dosáhli takové fáze, že momentálně se nám tady spavne docela dost mobů. Minule jsme hráli trošičku jako za kamerou, takže to tady možná na chviličku uvidíte, vám to na chviličku ukážeme, jak jsme to tady trošičku předělali. A myslím, tak... že to už někdo všiml, ale pohodě, pohodě. No jasně, no, ukážeme ještě celé, hej. Ale prostě musím říct, že, no, koukej na to. Simon tady trošičku předělal tuhle tu věšnou trošičku, celkem dost počkej, předělal. Počkej, prvom radě. Toto vyzerá strašně, hej, nikdo nic nehovorí. Ale ne, mně se to líbí. Ale ten most je strašný, jako opravili jsme trošku tu věžičku, už tam iba fakt minimum takých tých bordelů, treba to ještě poupravovat, ale ten nápad, který někdo dal už, sorry, nespomínám si na jméno, ale děkujeme za super nápad. Tým, že by sme práve jednu z vežičiek mohli obývať a urobiť z toho taký, akože takú magic alebo alchemy vežičku, tak to bol super nápad a zrealizujeme to určite v blízkej dobe. Áno, presne tak. A potom už bude niečo nájsť pre Vendaliho. No a ja mám tady proste jenom jednu, že ja som si řekl, že budu farmář, tak som si tady udělal takúhle krásnu malinkatou farmičku a no. Aspoň vidíte, co tady Simon dělá a co dělám ja, jo. Proste ja tady dělám takovýhle minimum a Simon udělá takovéhle. Jako jedna pěci. No a nicméně lidi, určitě si myslím, že tady to, co Simon udělal, tak si zaslouží like, takže pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo prostě 1000 likeů pro další epizodu, bylo by to vážně epický. A samozřejmě určitě koukněte se na Simonův Instagram, dole v popisku ho videjka máte, a nebo tady, když tak tady máte na obrazovce, možná se tam tady krásně ukáže. Zároveň i můj se tady ukáže, takže určitě na oboje se můžete podívat, budeme moc rádi a určitě hoďte follow. OK. Je to tam, nicméně dneska, teda, kam to dáme Simone, kam dáme tenhle ten workbench, nedáme ho až do té vesnice, co jsme byli minule. To není vůbec nápad. A počkej, já tam mám dokonce, my ho tam v podstatě můžeme dať, protože jak jsem hovoril minule, my si tam urobíme takovou našu plošinku, jako také druhé městečko v podstatě, jak bychom tam cestovali, jak zvolka. No tak taková base by to mohla být, super. No, ale to dobře, tak to tam dá teďko nebudem, že bychom to tam dávali teda až v příštím díle a rovnou bychom to tam nějak udělali, že bychom tam mohli třeba rovnou kraftit ty lodě, že jo? Môžeme to tak spraviť, že na budúce si vycraftíme aj loď, tým pádom tam aj odcestujeme, tým pádom sa tou loďou dopravíme až domov. To by bylo fajn. To bude super. V každom prípade, inak také menšie info k tomu, aby sme toto vôbec vyrobili, musíme sa vydať na trasti plnú cestu až do Netheru. Áno. Přesně tak. Musíme jít lidi dneska do Netheru, protože potřebujeme různý věci právě na sestavení těchto lodí. Takže jo,
Jdeme to udělat. Simone, mám tady 10 obsidiánů, kam to mám postavit? Tady myslím, že jsme udělali díru, tam, že jo? Tam máš už 2 díročky. OK, tak Simon mi tady už udělal díry, takže já tady pořádně nějak udělám. Tady potřebuji okát momentálně jeden birch. Sorry, tak jsem nechtěl udělat. To se omlouvám. Pohodě, zatím pracuji, já hodám flint. No tak, aspoň je vidět, jak já pracuji, prostě po takový to jakože, no, snaží se. Na čo to vůbec hodám, že my to máme oveľa lepší věc. O, super, jde ti to, tebe to jde celkom, až no, na to. Mám to hotové. Jo, vidím, a můžeš to zapálit týmto. Počkej, to je nějaký speciální, ne? Infinite fire. Je to dám, hodí to! Dupal jsem, že to bude nějak dramatické. Já jsem to zapálil, jenom tak pro info, takže aspoň to schoří, no. Aspoň se zbavíme dřeva. Je. Yeah. A Infinite Fire máš za sebou. Děkujem. No a já jdu do endu. Jdu momentálně teďko aspoň vyrendrovat svět, protože to zase bude dlouhá doba, než se nám to udělá. No. Takže nedívte se lidi, teďko chviličku budeme čekat, než se prostě to vyrendruje, protože na 100% těch věcí, těch módů a všeho možného tam bude, ani bych se jako nedivil, kdyby to spadlo. Já to tam ještě ani neportlo časy, ale máme čas. Že by? Máš achievement, OK, we need to go deeper. A už tady vidím nějaký nový věci, a ještě se to furt trošičku seká. Lidi dnešní díl bude trošičku sekající, protože fakt se tady, a máme tady dokonce Ender Fortress, no, Nether Fortress, nice. Co to je? To je veľká mushroom, ale toto je najväčšia bomba, čo sme si mohli želať, pretože my potrebujeme hlavne magma cube. To je pravda, no. Počkaj, čo je to? Povieš mi, čo je... Hype? Ja sa neodvážim to ani vysloviť. Hype. No, ja už asi viem, prečo sa to neodvážuješ vysloviť. Jo, ale počkej, tak udeláme si nejaký vchod do toho? Počkaj, poď sem. To je úplne iné. Počkej, ja si dám víc... zvuk, protože slyšíš to? Hej. Wow. No počkej, toto je celkom creepy. To je docela jako dost creepy, ne? Počkej, tam už vidím spawner. Jak moc blbý nápady naběhnout tam a zničí ho? Nevím, ale... Geronimo! Aha, magma cube, dobrý, je to zničené. OK, nice, ale mám... Dobre, toto není Nether Fortress. Není, no. To je nějaký speciální dungeon. Máme tady Blazing Juggernaut. WTF, to je nějaký Blaze, kámo, speciální. Mám Blaze Rod. Mám čestu, je tu putback, super, to se mi hodí. Battle XP, tě čestý, potom nič. To nič. Jo. OK, další experiment 115. Mám tady dvě loot chesty, torčky, foodback a toolback. OK, pojď sem rychle. Simon! Ničím. Dobré, pecka, to ještě se to trošičku seká, omlouvám se, no. To je prostě tím, že se rendruje svět, prostě. Pozor. Wow. Zap to. Jo, ale musím říct, že teda ty mobové jsou daleko teda už silnější, hej. No, silnější jsou, hlavně ale budu nepříjemnější ty mobové a ještě tuto chodí. Co to? Simone? Jo. Já to počím. Ne, počkej, vidíš to? Red Mogus, aj to něco robí. Počkej, jeden z nich zničí toto. Ale srdíčko jsem dostal. Já jsem se zákon, že to tě zabilo. Co je ten Red Mogus? Nevím, ale toto jsou tu fakt nechutné zvuky. No jsou, no. Já tu fakt tu počím většinu fakt, že nechutné. Hele, foodback. Kámo, tady těch čestek je. Je, ale většinou se to jako jedla. Jsou tam někdy dobré věci, jak na to pozerám, ale... Charm of Life. Wow. Regeneration potion, OK, to sa hodí. Iron bodky beru. Lucky ho, OK, super. Chleby, to sa aký hodí. Tie foodbagy sa asi neopo... Tuto je veľa čestiek strašne, ale počkej, poď sem. Experiment, record bag? Inak my sme si, kým ešte máme čas, tak poďme si tu aspoň uložiť niekde waypoint, že odkiaľ sme prišli, aby sme sa mohli keď tak teleportnúť. Jo, to vidíš, to máš pravdu, to by sme mohli. Tak dáš ho tam niekam? Ideme tam k tomu začiatku. Ale já už si nejá něco... Oh shit. Tak to jsem vlastně neprišel. OK. Jo, tady jsi blízko ode mě. Dobrá. Tady nahoru musíš. Hele, ale musím říct, že to zatím teda jako vypadá zajímavě na to, že tady je... Počkej, kadiel. Tudy, pojď sem. Jinak, nevím, máš tu nějaký cobblestone nebo něco také navíc, že... Počkej, za mnou pojď. Jdem.
Tady myslím, že to jde. Vidím. Jo, tamhle. Tady nahoru. Jasné, tak tuto to uložím, toto stačí. Tady to ulož, v pohodě. Waypoint, nový, safe. Tak. OK, máme to waypoint. Máme to, pecka, můžeme se aspoň portovat. No. Super, a tu jsem viděl jednoho vítra hned, to se hned zabijeme. Totálně, no, vítra, pozor! Teď bude někde spawner, kámo. Jo. A pade, co to myslíš, že potřebujeme? Toto ber. Pošli orbek. Dobře, tak já to vezmu. Zobrej si cobblestone. Diamond door. Já právě přemýšlím, co můžu dát právě pryč, sakra. Ten blaze rod potřebujeme nebo ne? Začejme tě kosti, co máme. Blaze rod potřebujeme určitě. No tak akácii teda neberu. Wither ash beru. OK. Mohli bychom se někam dělat poslední. A oni jsou aj... Aha, jasné, já to možná rozumím. Pozri, vidíš? No, ponujem to... A nahoře, hele. To je pro ty, jsou ty vidrové. Nice. OK, golden apple. Je, tam jsem ho viděl. Dobre, pojď sem až, pojď. Toto úplně obytí. Toto, co jsem viděl. Co to je tady? Kvarc bloky. Vidím, nevím... Pozor, tady máš, no, bereš ho, dobrý. Vidím skeletony, nice. Oh, pozri se, jaké věci. Kladivo, Battle Axe, nová, Javelt, má 11,2 attack damage, to by se mě možná hodilo. Můžeš si ho zobrat, jasné. Nevím, či se nám toto hodí, ten cake se iba tak hodím. Tu mě si daj. A pozri, čo mám, aby si věděl, hej, čo jsem zohral. Počkej, já vezmu ty torčky, no. Co máš? Je to chest. Je, ty máš tyhle ten chest pad, nice. Pecka. Čiže to je v podstatě druhý tento. Druhý pet, který je právě potřebujem, že jo? Ty už máš difficulty 19? Mhm. Kámo, tady slyším nějaký hnusný zvuky. A já to počujem. Orbeky, a já se mám pocit, jaký bychom se k tomu přibližovali. Možno, že to jako, bude také moje... Pustí. Jako mě to tak taky přijde, jako já nevím. Je to fakt no. Hnusný zvuk, co tady bylo. Tady to bylo? No, trošku se teďko... Tuto, tu je to blízko. Podle mě. Tu někde je to blízko. Jo. Ajajaj, toto čo tu vidím. Jo. Počkej, to jak... Je to přijde jak blaze nějaký? Jo, mě taky. OK, tu hore počnem blaze, určitě. Tak jo, jdem nahoru. Počkej. Já jsem tady předtím měl nějakýho jinýho šílenýho blaze, nevím co to sakra bylo. OK, to jsou blazerové. Počkej, tuto tu uklidníme. Jo, v klidu, protože já aspoň, aha. Skeletony tady mám, dobré. Jo, já jsem to viděl. Já si vezmu torčky a označíme si, já už tam jsou tady. A to ještě v pohodě, to ještě dáš tuto. Já si dám jenom torčky, aby jsme to označili, jo? Jasně. Ať přímo víme, kam máme jít. Ještě blazů tam! No, vej toto. To si děláš srandu. Aha, už ho řídili. OK, už vím, co to tu bylo. Blazing, nevím, co to. Tak počkej, tak toto. Teraz, kebyže tuto nič není, tak jsem úplně jakože vybavený. Mám ho. No, já jsem dělal teleport iba skrz to, že se mi tam nechce znovu stavať. Že jsem na OK. Ty krásu, no zatím, že teda vypadá super, že tady máte spoustu nových věcí zatím teda jako. Wow, já se kouknu sem schválně, počkej, teď to vypadá bezpečnějš. Počuvaj, snowbally normálně uberají blazový potry. To fakt? Ano. Tak mu to dávej kámo, jsi dobrý teďko oproti ním. To je jaká pecka. Já jsem možná jednu zobral i pro těba, ale tu jich je fakt, že strašně veľa. Počkej, pozrem, já mám ještě jednu. Co tam je nahoře? What the fuck? Jde to? Ano. Jednou jsem zabil, ale spavnili se další. Ty krásu tam toho máš. Yeah! No, pozri. Já to mám pro tebe ještě jedno. Nech mě. Oh, začínám hořet. Dobře, že jsem schodil. OK, počkej, toto tu trošku poriešíme. Pořeš to v klidu. Zober si tu vánku, zkus. No, tak počkej, já si hodím nějaký věci tady do baťohu. Třeba jo. Element Mastery, to jsem ještě předtím neměl, no. A počkej, já jsem získal volaky Charm of Life, je to z Twilight Forestu dokonce. Jo, až tak. Počkej, ale tak. Chalaň, tak se uklidníme. A tu aj tak healním. Já je dobrý, že máš neomezeno takhle prostě. Hej.
No, neobmezeně, dokedy se ti nezničí, ale... Jo, jasně no. Dobrá, povedz mi, jak se z toho máme dostat. Já mám taký pocit, že my jsme teraz úplně v blbý situaci. Jsme v dost blbý situaci, ale pojď Simone, já bych šel asi na druhou stranu. Ale já si myslím, že počkej, tuto to úplně, tuto se na to asi vykašlal. Já bych se na to, oh, no já bych se na to vykašlal. Protože ve, ty máš blazerot. Jo, jeden mám. No, to my už nepotřebujeme, dobré, pojďme ďalej, normálně pojď ďalej. Já bych prostě šel... Creeper, se tím... Spore Creeper. Co z něho spadne? Ne, vybuchu, možná, o, tak o, tak nic, škoda. Ale pozri, to tu je normálně obrovský komplex tohoto. Tady to je... Kamo? Vidíš tam modrý oheň? Jo, modrý oheň vidím. Nevím, či si viděl anime Aono Exorcist, ale úplně jsem si teraz na to vzpomenul. Ty krásno, okay, to znič. OK, počkej, uděláme si tady schody, ať víme, kudy máme jít a označíme no, si to zase. V každém případě stále máme toto, stále máme waypoint, takže buď pohodně. A no, jo, to vlastně pravdu, takže vlastně na to kašlem. Tady nahoře vidím nějaký nový... Kámo? Ano, posem rychle, posem. Co je tady to? Mohl by si zničit toto tu, prosím? Kdeže seš? Počkej. To je trošku problém teraz. To co je? Jo, ty seš tady dole? Jo. Mám to, ok. Jo, já se spadnu dolů. Ok, tu je vítr skeleton, takže je to možné... A mají tu spawné rajony. Ale k ní se dostaneme lehko. Počkej. Vypadni, běž pryč. Dobří, umřel. Name tag jsem získal. Tak, vítr skeletona jsem zej zničil. Foodback beru. Zajímavý loot v podstatě. Good. No, něco jakože, něco málo tu je. To je jak dobré. A, lepší je to, ještě jak se to občas prostě lagne. Ano, protože se to načítá, je to také, že? Já dostal vidra. Jaký vidra? Já jakože. Mhm. Dobrý, další mrtvej. Ok, já bych si vyšel naspět hore, pojď naspět hore. Dobře, já se portnu na tebe. Jo. Dobré, jsem tady. A já jsem, mě strašně zaujalo, co je toto. To modrý, že jo? Ne? Ano. A nebo počkejte, já můžu něco vystavět, nebo... Tak to vystav. Co to je? Je to ametyst. OK, tak to ber. A ti to kludně hodím, pozri. A tak nehodím, počkej. Máš to? Za tebou. Jo, tady, aha. No, přijde, tak já si to vezmu do baťohu. Tady jaká dám všechny ty věci nějaký do hajzlu. Nether ametyst krystal, no. O, čau te kuci. Tak zase jinokyzí. Máš to nějaký kámoše? Jo. Ajajaj. Nic také, s kým bychom zase teraz jakože zoznamovat. A čo tak vystávat co hej tam hore, aj keď... Tam na tu modrou? No, ale či to není také riskantné momentálně. Já si trošku říkám, že asi možná bude to riskantní, no, ale... Přeci... Tamhle dole máme ten magma blok, víš co? Co potřebujem? Kde dole? Ahen, mhm. Ne, mám taky pocit, že je to celkom daleko. Prostě někde u lávy na 100% bude ten magma magma cube. Prostě, že musíme to nějak se tam k tomu dostat, no. Tak to my ho zažijeme určitě, ale... To není taky problém. Aha, tento čo? OK. Nice. Mám další srdíčka. Já taky, mám hard container jeden takový, takže... Tak můžeme si dát tíku, ne? OK. Nice. Mám dvakrát a mám dva navíc, takže super. Vidíš, že kosti hen tam jak vytrčajou? Tamhle jsou to je hustný zvuk. Tamhle jsou žlutý houby. Dostal jsem fakt, že blbý nápad. Povídej. Jsi hen tam na druhou stranu, máš cobblestone? Mám... No, cobblestone ne, ale mám 15 těch, mám 15 plenků. A ještě mám, jo, 28 spruce woodu, takže jo. Zkusit to můžeš, se na to nezhoríme. A já jsem sebral dva stacky cobblestone, já jsem jich někdy zahodil asi. Nevadí. Hele, v cajku, já fakt jako mám teďko toho hodně. Pojď, já tě krýjem, otěla to. Budem pozerat z bezpečné vzdálenosti. Jem jako doufám, že najednou se mi to nelagne a budu prostě totálně vřiti, jo. Lidi, teď se mi to zrovna laglo, hej. To by jako nebylo moc jako pěkné, že by najednou z toho laglo a já padám do lávy přímo. Já se při nejhorším teleportem.
No, já taky mám připraveno. Ha, difficulty jako, že... 20 lidí už se dole ukázalo, víte to? Jakože ono je to dost velký cheat v podstatě, kdyby jste portnil, ale chápeš. A tak prostě nechceme přijít o všechny věci přece jenom. Máš a do lávy bychom prostě nemohli potom skočit, že bychom chtěli... Já jsem si myslel, že to špatně generuje. Že bychom nemohli skočit do lávy, kdybychom potřebovali další věci naše, že prostě... To jako, já to... třeba tohoto neřeším, no. A čo tak odbočit doprava, keď jsme tu? Tam, do lava, tvoje strany. Sem? Ano. Tak jako jestli chceš, anebo můžeme skočit dolů. A jít rovnou, ne? Mě to zaujíma, ale já už jsem skončil. No ne, že bychom jako skočili dolů a rovnou bychom tam došli, ne? Nemusíme jako stavět možná. Jo, ty myslíš tohle to no, modrý, já jsem koukal no, dolů, jasné. sorry, já jsem koukal dolů. Já to nechápal, že čo, o co ti jde. Každý kouká úplně, co někam jinam nevadí. Pojde každý nás. Oh, pryč! Ne! Kámo, a creepři! To si děláš srandu! Nevadí, pojď sem, pohodě, on se sem nedostane. Ty jsi mal luk, že? Mám no, mám ho sebou, jen počkej, chraň to. Házím, počkej, luk mám tady. Sorry. Děkujem! Loguji za to. Střílim. No. Yes! Return to sender! Hajzle! very good. Okay. Ale tam koukám, že creeper, který má zase ten ohýnek kolem sebe, když my ho zničíme, tohle creepera, tak... Co je v překladě spor? Houby nebo něco takovýhleho? Takový houby to jsou, jakože já nevím, jak to říct. Okay. Já jsem dostal speed pořádný, a když to zničíš, tak to získáš srdíčko. A získáš to efekt spor. Tak to je možno to. Nebo jsem nevím totálně co je teda, abych se přiznal. Ani já, ale tuto nás zase pokračuje. Jo, já vím efekt spor, koukej. Že ty za sebou necháváš houby. Tak co to je to znajíč. To je, to vidím. Docela takovej humáč, jako nechci nic říkat. No hele, tak kam půjdem? No my potřebujeme dostat ten magma, tak tam jedeme. Magma blok, chceš ho sehnat? Určitě musíme zohnat, to jenom iba o to nám jde. A počkej! Máš ty nějaké magma cuby? Magma cuby? No magma creamy, tak. Magma, nemám, ale mám teda blaze powder. Protože já mám pocit, že z nich můžeme vyrobit. Ten magma blok. Aha. No ano, za 4 můžeme vyrobit jeden magma blok, čiže pojďme po nich, tu dole tu. Kámo, počkej. Koukej na to, tady ten spor a podívej, ono se to mění. Jak moc zle je, že jsme to zničili? Kámo, ono se to mění. Ono to roste. Ono z toho, počkej, z toho budou creepery. No z toho bude tam ten creeper. Mhm. Dobré, a čo kdybychom tě to išli čo najrychlejšie preč? Aha, už hoří. Pojďte na to čo najrychlejšie preč. No já mám ještě 30 sekund na ten tu blbost. A, já 20, tak počkáme. Toto sem hodím, dám. Vlastně to je bylo to dole, tak. No, jo, to vážně je ten creeper, kámo. No, takže, počkej, ještě jsi na to přišel. To je pozri, dobrý humus. Pozri, hento možná má rastě hlava. To je dobrý humus, kámo. Dobré, já už to mám po, já jsem po hodě už. Já mám 2 sekundy a konec. Pozri, on se to úplně není. Prostě creepři, který normálně rostou. Počkej. Nerastě z toho ten red... Vidíš to? Co? Tam je red mogus, ten... Ten maličký. A jo? What the fuck? Dobre, pojďme ďalej. No lidi, tohle je fakt divný. Když tak napište do komentářů, pokud víte o co jde, ale my vůbec nevíme o co jde. A to je čo zas? Glow cap. Okay, glow cap. To je podle mě svítící houba, ne? Asi jedině. Ale už tu radši nic nejlepším teraz. Tamhle dole jsou kosti? Simone, pojď sem. Vidíš je? Hej, já jsem to viděl, že na poruchu. Ty kráso, jako musím říct, že tady je dost creepy teda. Jak svejň. To... tamhle dole koukáme ten magma blok, takže bychom pro ně možná mohli dojít. Nevím, kde jsi, slepý jsem. Tady, otoď se, tady jsem. A, vidím tě už. Teoreticky fakt,
tady dole je, takže bychom fakt pro něj mohli normálně skočit a easy, můžeme okay, se vrátit v podstatě a máme v podstatě ten nether hotovej, máme ho za sebou a v podstatě by to i pro dnešní videjko krásně stačilo, protože koukám, že jsme máme jako dlouhý dneska, ale ty krásu, proč je to tak creepy? Já ty už jsem skočil. Jo, jsem tady, co to tady je? Deathstalk Mushroom, nějaká nová zase. Thornstalk, wow. Počuji, v tom nedry to tak byla. No je toho tak fakt hodně toho tady je. Dobře, takže magma blok, kolik jich potřebujeme? Myslím, že i jeden nám stačí, ale zober jich radši jakože jeden na moc... jednu loď, nebo asi víc. Počkej, ber jich co nejvíc. Dobře. Takhle také, ber pro jistotu aj soul sand, ber pro jistotu aj netherrack, vrátit se mi sem fakt, že nechce. No to já teda věřím, ale já si spíš stejně myslím, že se sem stejně jednou budeme ještě muset vrátit. To určitě, ale víš, že povezme si, že potřebujeme soul sand, tak nemusíme jít do toho nucného nedru a prostě iba... Jo, jasný, hele, vezmu soul sand tady, mám ho tady vedle sebe. Počkej, to jsou nechutné zvuky. No tady teďko jsou, no. A počkej, keď to počujeme obaja, tak to, alebo viem, že napríklad, čo je ten slon, tak to je normálny klasický zvuk, čo je pridaný iba naviac. Ale jo, to jo. A to počujeme obidvaja. Na tej máš magma bloky, ešte viem si, máš všechny u sebe. Hej. Tady! Tímhletím smerom, že sú divný zvuky. Hej. Mi to prišlo, ako kdyby to bol nejaký démon. Teraz mi to prišlo tuto. Kde? Tuto mi to teraz, keby som to počul. Tak to otevři, schválne. To háje. Já mám furt speed, ty kráso, jak už dobu, ty jo. Jsem to sebral z toho creepera, ty kráso. Tam nic není? Já si myslím, že... To je prostě... No jako, kopat se mi tam nechce. Určitě tam něco bude, ale kopat se mi tam fakt, že nechce. Ne, nejdem to ani testovat. Dobré. Tak jo. Já nevím, jestli se ještě koukneme na něco, protože tady toho je vážně, ale vážně hodně. Na hodně dlouho je to tady to prozkoumávání. Možná bychom to možná mohli tady krásně obejít, hele. Mě zajímá, že toto. Tak tady máme si? Další spory. Mě to zaujalo. Já nevím, co tě nám zaujalo. Tak já tu mám, tak... Já tu mám hrad. Máš hrad? Taky svoj, no. Okej. Okay. Já se ještě fakt kouknu tady, já nevím, jestli potřebujeme potom i nějaký. Jestli potřebujeme buď kvarc, nebo kvarc můžeme normálně sehnat u nás, nebo ne? Počkej, já ti ukážem, kde jsem, kvarc. Jo, támhle! No, nemůžeme zohnat u nás. No, tak já nějaký vezmu. Pober, já berem tě to bombloky. A ty bombloky můžeš najít i u nás. No, můžeš, jasné, len když budeme potřebovat, nevím, kosti budeš potřebovat zase, víš, že ulehčit to tu práci, tak proč ne? Ok, dobré. Tak to ber. Já beru ještě kvarc tady, si říkám, proč mi to nechce se dát. Tam no, ty experiment. Krásu. Ty glowstony by si možná taky možná mohli potom vzít, ale nevím. No jako, je to tady vážně hodně teda, lidi se vám přiznáme. Ale jako bylo to fakt zajímavé. Po dlouhém čase mě něco tom nedry fakt, že překvapilo, protože mám pocit, že jsme, že vidíme taky nový mod, jeden z takových těch novších, který jsem já ještě minimálně jako nehrál. Jo, to určitě. Já ty magma bloky trošičku tady jakože vezmu, aby jich tady bylo málo, protože ještě náhodou se o to otřu a bude to zase vařití úplně, budu tady hořet jak magor. Dobré, mě už rupol aj krompáč aj, a taky taká ta blbost, ten hammer, či čo to je? Když tak můžeš se portnout klidně za mnou, tam máme pigmena. Ještě bych se právě kouknul tady nahoru. Jo, portnu se. Tady nahoru bych se portnul. Jo. To pigmena nedráží. No kouknu teda, neportnul, kouknu. Portni se, koukni se, to je jedno. Nic tady momentálně nevidím, nic co tady jsem teda našel, tak je tady teda ten ametist, takže bychom ho možná mohli vzít, já ho vezmu. Proč? Protože vůbec jako, abych si přiznal, nevím k čemu je, ale pak nám zase bude chybět, jo. Zase ten blaze. Co ještě tady, co? Prosím. Jo, ty jsi tady ty. Tamhle nějaký to? Nějaký gold, nebo co to je? Glow current? Ty tam vidíš? Ne, toto, tuto. Aha! Počkaj. Co? Jo, teďko svítíš. Nepecka. Já tomu dávám 4 damage.
To si myslím, že skoro jsem bude. Ne, byl jsem to já. Tak dobré. Co je tady toto? Glowcurrent Bush. To jsem zobral. Tak jo, vem ho. Ale tamhle, vidíš ho? Tamhle je zlato nějaký. Čekaj, to bychom možná mohli vzít tamhle v dálce. Já víš, že si myslím, že to bude, Jelorik se to může volat, je to možné? Aby to bylo ještě také? Nevíš, k čemu to je? Pozri, můžeš zjistit, já mám pocit, že iba na voláké, možno zajímavé štorčky, iba něco také, a i tu je to. Tak já to vezmu tady. Je to Goldor. Není to. Proč? Něčil si to už? Ne. Protože tieto orečka, niektoré, ktoré tu môžu byť pridané, ja si spomínam, že je tu taký mod, že začnú po tebe všetci pygmeni. Pokiaľ, že im to zničíš, aby vidia to. No tak tej žiadnej pygmen není, jenom tam v dálce jeden. No, veď je otázne, či to je ten mod, alebo nie je, ale... No tak znič to kľudne, ako mi je to jedno. Som to zničil v pohode. Tam ten pygmen sa na mňa ani nepodíval. Tak pohoda. Tak je to cajk. Dobrý, mám teda dva. Podobno je glowstone, ale no. Našiel som tuším super spôsob, ako sa posúvať. tou sekerou, co? Áno, pretože ono... To kam som sa dostal. Aha. Dobrý, kam som sa to až dostal, ty kraso. A čo to? Si neopadla kniha? Aha. To byl asi nejaký knižní slime. Čekaj. Počkaj, už tam nemám jak ničiť. Ale ja vážne nemám ako ničiť. Chceš meč? No počkej, nie, akože ich mám ako ničiť, ale akože tie veci. Počkej, mohli sa opadlo srdíčko, hej. Jej, ten niekde co hoří, hele, hoří. Áno, to sme myslím, že videli aj v normálnom svete. Jo. To sme naposledy končili. Check it out. Čo, ja to neviem ako zničiť. Ja by som rád. Tak počkej, ja to zničím. Počkej, to zničím jedno. Dobrý. Kam som padol? Vôbec neviem. Tu som. Hop. Nice. Čiže by to bol hotový? Vypadá to tak. Jo, už iba túto potom. Zase je na skeletonov spender, čo tu vidím, ale... OK, dobré. Tady to si vezmem a... No lidi, já myslím, že to asi pro dnešní videjko bude krásně stačit, protože hej, udělali jsme toho dneska dost, jako prohledali jsme celý Nether, nebo celý asi ne, ještě jsme neprohledali většinu tady, co tady to všechno je, ale myslím si, že pro dnešní videjko to stačí, nechci to, aby to bylo zase nějaký extra dlouhý a příštím díle teda budeme dělat konečně ty airshipy, budeme mít svoje vlastní vzducholodě, takže se máte rozhodně na co těšit a jo, asi tak. Takže asi tak, my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka a mějte se. Tak jo, čus! Čau. I run away!